come here. Let me see the people. It's my fault. It's not. We all know what happened back there. Don't overthink it. Let's get to the map. That's why you came here. Tak jo, každopádně zdravím všechny tady malfici, zdraví tam asi 16. části naší Let's Play Siren Roleplay, tedy Requiem, a pokračujeme dál. Tu, za honbou, a na tu luxusní historii, počkej brachu, Ranul, jedem. Dobře, jsme silní, odzatní, oddaný prostě, to tady prostě rozjet nahned. Jedem. No, zbývá nám okolo 3 hodinek, což znamená, tu, jaký switche, což znamená, že nám, no, zbývá tak 3-4 partíky dokonce, uvidíme, no, kam se dostaneme a jak dlouho to bude trvat, nedokážeš zasvítit až tam, co teď, co mám jako vymyslet, jdi dobře, jedině hodit tér a třeba jako, zkusíme to. Mě jediný napadá teď. Jdeme. Víš, a odsaď, že by udělalo to světlo? Ne, dobře. Tak asi něco, aha, my máme jít tudy, jo. Ne, nemáme jít tudy. Už. Já jsem tady málem schořil. Ale možná, počkej. Open us a path. No, a může mít takhle. No to mě nenapadlo. Dobrý, ne. To bylo fous. Dobrý. Vecka, přišli jsme na to. Náhnit. Jo, no musíme tamhle dolů, jo? Dobře. Počkej, tam je žhavý ten. No to asi neprojdu. Já to nebudu riskovat. Počkej, tady se vezmu looty. Dej mi. Já chtěl by to workbench a už jsem ready na další upgradeík. No. Vecka. A proč nejdeme? Jo, vlastně ty se musíš koncentrovat. To je strašně na, to je úplně na puntík, ty vole, přesný. Ani nevím, jestli jsme to takhle měli zahrát. Nevadí. To tady malinko vyrobím, všechno. Ano. Tak, výborně. Tam asi hodíme ten tér, ale to přeběhneme, ne? Bude to rychlejší. Jedem. Cú. Ale oni tam umřeli. Ne, protože oni nemůže prostě kontrolovat, no. Jakoby může, ale na záchranu sebe sama. Tady si vezmu další looty. Ty vole, co to je? No to je jasný, ale co je vevnitř? Vypadá těžce trám, co? Jdeme. Nejde to otevřít, spěcháme, vlak má zpoždění. No, co je? No proč nejedem? Jo, ono to, jo, tady je ten trám, dobrý, ne? Já jsem si všimnul luxusního dřeva. Tak, výborně. Teď hodíme zase tér. OK. Tak nic. Chtěl jsem to, jako víš co, malinko ojebati. No dobré. Tak. A já nemám šipku. Co to je, šéfe? To nevadí, jo? Jo a jo, ty vlastně vystříš ten hák, na to nepotřebujeme šipku. Ale kam to vystříš? Jo, tamhle. Ne, ty vlastně jako nejsou úplně těžký, ale už je to nad mojí úroveň, no. Víš jak, je to tak úplně na hranici. Cú? Ale já jsem to nestih! Dobře, jak bych to řekl, tak je to nad moje hranice, no. Ale jenom jako minimálně, víš co, no? Takže si počkáme teda. Já jsem teda, jako instinktivně jsem se zatím chtěl rozeběhnout, ale dobře. Tak, co teď, šéfe? Tady můžeme ještě kousek.
Co teď? To světlo, to nepůjde, ne, takhle. Mi neříkej, že to půjde takhle. Co? Tak jo. Tak to je přehnaný. Mě se hrozně líbí, jak dělá ty 180ky, úplně přesný. No, co? Tady je ale plno materiálu. Děkuju. Tak, tady šipku. Děkuju. Tak, co teď? Tady jsem něco viděl, že budeme se zase použít někde. Můžeme si vzít ten kart. No jasně, že se ho můžeme vzít, to je problém vyřešen. Já už jsem tady přemýšlel, co mám dělat s tou jednou šipkou. Dobrý, ne. Je strašně skvělý, kam až jsme se dostali přímo z jednoho snu, víš co, co všechno jsme se dozvěděli. Líbí se mi, že se to vlastně úplně celý jako rozjelo úplně jiným směrem, jako. No pro dojírtíře, já tady umírám. Úplně slabý kus, no. Jak se mám pak cítit? Dobře. Kudy teď zase? Zase budu hledat cestu, no tamhle. Dobrý, ne. Dobře. Rychle! To bylo jen tak tak. Dobře. Looty, dej mi. Další šipka, jo. A vytvoříme víc toho, děkuju. Tak co teď? Tamhle máme přejít. Tady to už víme. Máme lifehack. Stay in the light. Já mám takový pocit, že jsem si měl rožnout tamhle. Já jsem si měl rožnout tamhle to, ale nevadí, víš co. No, šetříme. Mám málo zásob. To jsme fakt tady, jo? To už je závěrečná jako ta, jo? Basilia musíme najít. No, takže Aloy jsme vlastně našli, jakoby nenašli. Zjistili jsme, že tam zabili ty. Že je vlastně obětovali. A Aloy jsme našli, zjistili jsme, že ji vlastně věznili, že jo? No. Dobré. Ale ten Basilio teda co? A nebude se tady už dál nic číst, jo? Dobře. Můžeme asi dál. Tak nemůžem dál. Dobrý, ne. Starý dobrý YouTubeko luxusní mi ukázalo cestu. Takže pecka, můžeme pokračovat v luxusním příběhu. Náhned, jde mumy. Stay back, all right? Ready? Push! Was liberating. Poor map. But that's too bad because it was very old. Yes. Come on. A hallway. It's been sealed. Sealed against what? Let's go see. To jsme v podzemí, nebudou tady ty krysy. Come. It's too dark. But the dark is afraid of you too. Just one light and it's gone. Come on, we'll find the light. No, tak koukám, tak máme před sebou zase další luxusní exploring. No, já už si skoro připadám jako v tom Priderovi, úplně nahned. Což taky jednou otočíme, asi hned po Uncharted se vrhneme na všechny Tom Pridery, no. Protože ty musíme mít taky hezky za sebou, víš co. Ty výpravný a dobružný hry mě fakt baví.
No tady se mi fakt líbí, že teď ta hra je úplně výjimečná. Jakože každá hra, ne každá hra, ale hodně tady z těch příběhovek je hodně, jakože to má vždycky svůj vlastní luxusní příběh a nějakou výjimečnost, no. Tady máš ty krysy a ta spojitost s tou historií a vším, že jo. To je právě, že úplně luxus jak svině na tom. Co se děje? Já nechci. Co? What the hell? Look at the size of this place. What is this? Some sort of temple? It looks like it. Yes. Nate, ne, nejsiš ještě tady, nehleděl si to tady něco? No. Yes. This is the place. Silius is here. Musíš se všude jakože s... To je hrozný, tve, ty se chceš na něco podívat a ona ti tam prostě... Ty pizdo, jestli chceš s námi pokračovat, tak se drž dál. No, děkuju. No. Ještě jsem milej. No, dobré. Co to je? Pecka, to jsme se toho dozvěděli. Děkuju. Krásný looty. Aspoň, že ty zbytky sbíráme, to je dobrý. Burn marks. There was a blast here. Was it an accident? I'd say they were blown open. Yes. Someone. Ne, to byl Yeti. A? Já si myslím, že prostě Yeti tady bude jako hlavní boss, víš co? Nah. The gate's destroyed. It has to be her. Alia. She escaped the chapel. Když zase některé hry taky neměly jako hlavního bosse nakonec, třeba Watch Dogs 2, že jo? On her trail, no už tam budeme, jo? Teď už ji najdem, teda jeho. A proč ho zakopávali tak daleko, nebo on se někde ztratil, nebo... No bylo to zapečetěný, tak se asi těžko ztratil. Věděli, co zakopávají. She really shook the whole place up. She was scared for Basilius. She was right. OK, takže trackujeme úplně někoho jiného a úplně jsem mimo příběh. Dobrý, ne? Prostě moje luxusní mozkový závěty nespracovaly ty informace. Prostě Alonso ujel. A úplně nahned. Ale nevadí, jedem dál. Tak nejedem. Jsem tady staklej. Navždy. A jo? Co? They held Greek fire. Isn't that a weapon? Not always. They must have used it to keep their lights burning. One is still sealed. You think it could explode in a tank like that? Yes. Let's try it against that door. Dobře. To jo. These walls held long enough. But I've done my fair share of blowing things up, you know. There. Now take cover. Amicia, you handle the ignition. Are we far enough away? Just keep your head down. Ignifer, jo. Vybouchnu asi či okolní překážky. Dobře. Jede mobi. Hustý. See? It's holding. Come on, it'll be fine. Pecka, truhly. Luty. Jak svině. Ale... Já bych chtěl třeba zbytky, víš co, anebo workbench, ten by se úplně hodil, ale úplně nahned. Jako já si myslím, že nás čeká něco fakt velkýho, protože tady máme hrozně moc lootu. Tak, prak, na tohle jsem celou dobu čekal, co vůbec umí kuše? Zbírá vystřelené šipky z mrtvol nepřátel, oh, hustý. Tohle jsem třeba nechápal, proč to nešlo, jo, takže ty na to musíš mít perk, už to dává smysl, jo. Abys nebyl moc OP hned z začátku. Dobré. Ale to je zase hra plus, že jo? Tu si vždycky užiješ víc. Takže od teďka můžeme střílet dva kameny naraz. Takže ty vystřelíš. Jo, a hned druhej. To je luxus jak svině. To bude úplně game change, ha? Tak tam se nedá nic dělat. Tady je nějaká dírka. Pome. A fakt jsem se těšil na nějaký damage, no, aby jsme dávali triply a tady co, víš co.
Další tank, jo, takže to máme odpálit odsaď, jo? Kde je? Jo, vyřídím. Let's go back. Dead people. The Order's guard, probably. Dead people. Is dead people? They pushed her, I guess. Úplně mi teď... Co? Počkej, co je to nahoře? Jo, už jsem myslel, že to je nějaká past. Úplně mi to připomnělo teď jedničku, vole, jak Hugo úplně... More people. Jo, a teď najednou, I see dead people. Jo, úplně očekávaně. I think she came through here. Look, that cart's loaded with the same Greek fire tank we saw. Oh. Takže to pustíme a to bude rána. Let's check. It opens the portcullis. Cart is about to go. Well, off we go. Epic. I think. You know. Ale nejdřív luty. I'm starting to see her in you, Aelia, because I'm as desperate as her. Because you don't let go. Well. Ale, dobře. Tak jo. Ale Amicia je hezčí jméno teda podle mě. No. How is it even possible? What is this place? That gate over there will tell us. We shouldn't be here. Co tu je? Zapálíme jednu a zapálí se všechny. Co? OK. To asi není úplně normální, ne? A ono to je udělaný přímo pro ty krysy, to nevidět. Tak zkusíme třeba tady nalevo. No, to je nejblíž. Fed by Greek fire. Clever. The order knows its way around rats. No, no, až nějak moc dobře, překvapivě. No. Jo, a s tím můžeme teď jako jezdit. To je hustý. Ale kam? To mi teď trošku... Ne, nemůžem s tím jezdit možná. Nebo jo? Já nevím. Zkusíme přitáhnout další. Vidíme, co se stane. Přitáhneme všechny a trošku to zrychlíme. Tak, to je poslední. Tady nalevo jeden chybí. Ten asi odjel, anebo je nemocnej. No, má omluvenku, takže to beru. Tak. Takže asi půjčím tohle. Jo, dá se to normálně ovládat. Jo, aha. No, dají se ovládat, ale jenom... Tak proč jsem to přitáhnul? Jo, abych se k tomu dostal. No jasný. No já myslel jako, že to potáhnete. Dobře, tak uděláme to takhle. Pěkně. The bridge is just beyond. But that wreck is in the way. Can we get rid of it? I don't know. I'd need another angle. Let's go back and check. Co? Já ani nevím, co teď tady děláme. Já se tady musím skoncentrovat. Co je to tady? Jenom truhla, jo. Kvůli tomu jsem sem jel. Já nepotřebuju, ty dítích máme dost. Jdeme zpátky. No? Mám také pocit, že asi budou muset hořet všechny ty strany, nebo ne? Jo, tady je ten rozbitej. OK, už tomu rozumím. A tam se nemůžem dostat. Dobře, takže tady to přinesem k sobě, až se tady bude chtít nám pomoct. Jedem. Také pocit, že tohle už je to velký finále, no tady už se fakt jakože už ho najdem. Good work. Yes. Let's push forward. More order guards. I can't believe she took them on by herself. That girl must have been one. No tak jdeme za ní teda, dobře.
He was everything to her. Something bad was happening to him. He knew it. Do you know what it was? I just feel dark. Like in my dream. When I was dying. Lord, I hope she made it. Please, give us something. Já si přečtu ten příběh, aby mi to dávalo smysl. A já jsem v tom fakt ztracený. Protect one, protect all. That's the writing from the fort's chapel. It's her. Aelia. The carrier's protector. She really gave them hell. No, cosa byla jí dost. But she died alone. What's wrong, Hugo? I don't want you to die. I'm alive. I'm alive. Come on. You're a big boy. Let's have a look at that door. Hmm? I know how it feels. Fighting alone. Fighting not to be alone. Hope you found peace where you are. You got any idea how we're gonna open this? We should go back. What? After all this? Come on. No, se nechci dozvědět, co s ním bylo, ne? So. Hey, we're all tired. But we're together, right? Well, let's open this door. Okay. Co je tady? Co to je? There's something coming out of the wall. Huh. I think this is a break to hold the bar in place. Maybe I can help. Pecka. Okay. Takže, sem. Jerem. Consider it done. Petvrdá, ne, frérek svině. Jo. Tak ty běž použít tamhle to. Já teď použiju tohle. Krása. Take care of it, Hugo. All right. Ale rychle jít. Taký speedy, ne? To je frajer. No jak tak na to koukám, tak tady budem asi něco ještě potřebovat. No pecka. Hugo, už to můžeš pustit. Dobrý, ne? No to prostě nesedělo, no. Ono to šlo vidět. Že to asi nepůjde úplně, jakože. No. No a je to. Ale tam je klec. Tak budeme muset prozkoumat ještě víc tady ty luxusní hradby. Co tady něco bude, ale tam vidím luty a ty mě nezajímají. I když zbytky. Pojď. Počkej, já chci zbytky. Tam nejsou. Dobrý, ne. Co je tady? Hugo, št, jedem. Tak, co tu máš dobrýho pro mě, frajere? Children's clothes. To mi teď nepomůže.
they're his. This doesn't look like a playroom, though. They took them away from him. It means he's close. Somewhere beyond that door. Mm-hmm. Už jsme blízko, no. Jsme fakt blízko. We'll see. Let's go back to that door. Jo, suvenýr. Aha, tady jsme se odemkli suvenýr. Tak kolik jsme jich zameškali? Jenom pár, jo, úplně v pohodě. Tak ale teď já bych jakože potřeboval jít dopředu. Tady nic není. A přesto, já jsem to ani neskusil jako vystřelit, ale ty vole, tam je ta klec, že jo, proč by to mělo jít? Tamhle je zvednutá a tady není. Je trochu divný, ne? Ale můžem to zkusit, víš co, jo? Pecka, chvilku to trvalo, ale zprovoznili jsme to. Dalo to menší záhulec. Na, hned brahu. Ale víš jak. No, to je zatuchlina. Ano. Ne, prosím tě. Mně se to líbí. Temnota přichází, víš co? Nemubí. If you want to go back, Sophia, now is the time. Let's go. Dobrý pokus. My tady vlastně jakoby sebou taháme a najednou, tak už můžeš jít, když už jsme to našli, jo? What are we breathing? Rat's nest. But the air is much thicker. It's been there a long time. Protože je to tady vydýchaný, jo? Chtěl by to vyvětrat, otevři okno aspoň, vole. I feel funny. Furt funny a je tam jemi divně, tak co ti je? Co je tohle? Co se děje? Co si děláš, prdel? Ta jo. A co je tohle? S tím se dá hýbat? Nebo? Ne, nedá. Radši. To je přehnaný. Ta jo. No a co teď, frajere? To vypadá bezpečně. To vypadá hodně útulně. No. Jo, samozřejmě ne všechno funguje na 100%. Co? Co? Já bych to radši zkusil skočit. My prostě, my ho dneska najdem prostě, úplně nahned. Lej! My jsme sami. Normálně jsme se rozdělili. Tože jedem luxusní solec, úplně nahned. No tak to pecka, pokračujem, jedem umby. Tam ale ne. A tady taky ne. Přesně tak, nevidíš, jak to tady jedu. Mé hrdlička nahned, hele. Ok, jo. A jedeš. Vůbec nad tím nepřemýšlíš, už prostě víš, co máš dělat. A jedeš. Dej mi. Episanguis. To já si vůbec nepamatuju ty názvy, ty vole. Myslím, že Ignifer je prostě to, co zapaluje, ne? No určitě, jo. No ale úplně náhned jsem to dokázal, už co? Aha. Zlatý budišťák mě čeká. Pecka, děkuju. Co teď? Jo, zase tohle, dobře. Here we go. Well done. Did it work?
too many rats down there. Keep going! You'll make it! Of course I will! I'll make all this worth it, Hugo! I know you want to! No, I will! I will do it! Well, she means it, boy. Trust her. Come on, Basilius, give us something. He's worth it. I promise. I beg you. Ale když on zařval, tak asi nebude nic vědět. Já nevím, no, je to takový... My jsme dojeli, to je jasný. Já nejsem stokle, já přesně vidím, co mám dělat. Ale... Tak už to, šup, no. Krásná práce. No, dnešní partík je hodně dlouhej teda, co se týče i prozkoumávání. Pěkně. No, ale jakoby... Můžeš mi tady posvítit, no to asi ne. Dobře, tak já použiju zase TR. Krásná práce. Výborně. Čau, baby, se mnou má úplně nahned. Au? No, jsme zase spolu. Nekouká ne úplně. No jo, dělejte. Au? Ne, musíme, já tady pospíchám, chápeš? On odjíždí vlak, musíme rychle. Na, ne tak. Já chci prostě toho Bazila dneska najít, to není možný, ne? Jak dlouhý to ještě bude? Já jsem si totiž myslel zase, že už jsme v cíli. No, co? Teprve teď se blížíme, já myslím, že se blížíme už tak před hodinou. No, ale dobré. Co to je tady to? To jsou neskutečně dlouhý katakomby, nebo co to je? Dobře. Ty vole, to musí být tak zatuchlý jsme, a to jsem si myslel, že v metru je peklo, vole. No, on to nechce vědět, právě proto tam nechtěl jít, to je jasný, no, ale ty se to musíš prostě dozvědět. You're a child. There were children in the Red City too. It's tough, Hugo. We don't know each other very well, but I know you deserve a second chance. Even if we have to find it in hell. Yes. My head. It's getting louder. I want him out of my head. We're close. If he's down there, so is what could save you. What's the point? I keep ruining everything! I can't! Misha! Sophia! Sweetheart, please, I know! No, you don't! Why are you doing this? Amicia, come, I'll carry you. We'll do this together. This is too much. I'm sorry you have to go through this. I do it for you. You'll have it. But you must live first. I need you. I'm scared.
Amicia. You will live. We will fight. We will hold. Come on. Come. They built all this. They were always afraid. They left a child to die. He unleashed the rats. They tore through their walls. They couldn't stop them. It started here. What? The Justinian plague. He was sad. So sad and angry. So that's why the Macula brought us here? Oh, there has to be something! A scroll? A file? Oh, something! I see nothing. Aya, she failed! Amicia. She failed, Sophia! I know. It's unfair! When I die... You won't die! I will also kill them all! No, Hugo. He wasn't meant to die. When they took him from his protector, he lost hope. So he gave in to the Macula and condemned them all. He was right! No, but if one word from her had reached him, he would have known he wasn't alone. He would have lived and spared millions. Do you understand? You won't die. I'm here for you, and I will give you the life you deserve. A life without fight. Do you want that? Let's find ourselves a home. I don't think they agree. What's going on? We must go! Pecka! No tak to je úžasný. Ježiš, to jsou krásný lagy. Pojď mi, pojď, pojď! To bylo šílený, co to bylo? No tak vidíme pravdu a teď zase hezky rychle nahoru. Aho? Na levo rozbití dveře, jo. Co? No já bych se vsadil, že ty krysy se naplní úplně až nahoru. Úplně od spoda až nahoru. To bude jenom je zamořený, úplně plný. Ty vole. Dobrý orientační smysly, ne? A historii už nikdo jiný neuvidí. Na mě, vole, pizdo, ty mi furt zdráš, vole, já tady taky chci přežít. Aho? To
Tell me they're sealed inside. I think we're fine. Anyone hurt? Hugo? It was horrible. Yes. I'm sorry you had to see that. The Macula lured you in. The Macula really has a way with children. They put chains on him. Yes, but you'll live. That's what's most important. That's not what's most important. I'm scared to think people are that bad. I'm scared of what they'll make me do. You're right. Listen. There will always be people who do terrible things. That's how the world is. But you have to trust in your own goodness and goodness of others. People who care, who want you to be happy. Friends. Like me. Friends make you want to be good, right? If you doubt it, I understand. But you can trust me. You can trust us. I trust you. We'll find a place of our own. Let's leave this island. We have a boat to catch, and a sea of rats to cross first. They won't stop us. Everything is different. Teď už konečně můžeme najít svou mámu a Lukase. To nás ta kapitola Život, který si zasloužíme. No tak to se teprve uvidí, víš co? Aha. Ještě nás toho čeká dost. Things are not getting better. Although it seems they figured the critters out already. Others did before and died anyway. It's too late. We must go. But it's not just about this island anymore, Hugo. We need to leave or we'll doom everything. No to skončí úplně stejně jak tamto město, no. To je špatný nápad, jako tady něco vymýšlet, už co. Každopádně tohle si necháme na příští část. Já si myslím, že dnešní část byla dost dlouhá, víš co. No. Co se týče toho příběhu, chtěl bych fakt rád s tomu porozumět, akorát jak se to snažím komentovat, teda to úplně nestíhám ty titulky všechno číst a vnímat to ještě prostě, víš co, jo, ten příběh, to je Alonso jak svině a já jdu po svých, víš co, no, je to takový, a no, víš jak, já si přečtu, o čem ten příběh vlastně je, jo, co jsme vlastně se dozvěděli za celou tu dobu, abych byl jakože úplně v obraze, protože konec hry chci krásně pochopit, protože ta hra mě zajímá a baví mě jak svině, jo, dobré. Jinak musím všem moc poděkovat za úžasnou podporu se sozí dílu. Jsem rád, že to fakt některý z vás baví a koukají na to. Koukám na statistiky a dělá mi to radost. No. Jsem rád, že se na to koukáte. Tak snad vás nesklamu do konce hry i s těma úmrtíma, no, protože to je někdy šílený, na co tady chcípáme, ale víš jak, pšt, jo? No. Každopádně to by bylo pro dnešní díl vše, já vám všem moc děkuji za sledování, pokud se vám dovolí, bylo jen zapomeňte dát like, video, komentovat a postarabili, že zvažte. Na další části, na tím čuji zborci.